máma myš. A máme tam i žábu. Láďo, tady je krtek. Tady je krteček. Krteček v kalhotkách. OK, krteček. No jo. On tady už zblajzl 2 červy. On není v klidu teď, když jsme tady hodně. Papé červy? Snět jenom 2, teď už je v klidu pomalu. Jo, jasně, dalšího zežral. Jasně. Jo. Jasný. A jo, dejme To se čumáčku. s tím vůbec nemazlí. Já to natáčím, abych to mohla ukázat ve škole. Ale tady v tom počasí těch červů moc nenajdeš, že jestli dlouho nepršelo. Ale jak tlačí. No, rajčátko by asi nesměl. Asi ne, asi vegetarián nebude. Blablabla. Já vím, já jsem mu to nechtěla dát. Hele, dalšího. Jo, ten jede jak A jo. Fredka. Trepka. Já to vypnu.